Tento vstup bych rád věnoval pojmu kritického myšlení a použiji pro demonstraci onoho kritického myšlení tento tweet Pavla Novotného, který momentálně rezonuje na sociálních sítích. Úvodem rovnou říkám, že nejsem fanouškem Pavla Novotného, jsem přesným opakem toho, co je fanoušek, a v tuto chvíli mě nenapadá, jak něco takového nazvat. Každopádně tweet jsem viděl dneska, nebo respektive jeho screen, a první, co mě na tom zaujalo, bylo to, že byl prezentován jako čerstvá záležitost. Ale při pohledu na onen obrázek si každý všimne, že ten obrázek je nekvalitní. A ta nekvalita vzniká ve chvíli, kdy, a každý grafik to zná, kdy je určitý obrázek mnohokrát přeuložen ve formátu JPG. To je nejčastější obrázkový formát. Každý z vás se s tím jistě setkal, znáte určité obrázky, které jste kdysi někde viděli, nebo takové ty klasické meme, a které pak za čas potkáte naprosto šílené kvalitě. To je dáno právě tím, že někdo obrázek vytvoří, vloží ho, obrázek je čistý, najde se člověk, který to nechce sdílet, ale chce si urvat kus té slávy pro sebe, obrázek takzvaně ukradne a vloží ho za sebe. Pak se najde další člověk, který okrade toho člověka, který okradl toho původce, ten obrázek vezme jemu, a takhle to vlastně postupuje. Každý ten obrázek u sebe uloží, tím ten obrázek degraduje, a vlastně pak vzniká to, že ten obrázek není tak čistý a kvalitní, jako byl na začátku. A to přesně vykazuje tento screen onoho tweetu. Na tento tweet upozornil server Sputnik.cz, myslím, že to je CZ, každopádně odkaz dám pod video, který se odkazuje na osobu Petra Štěpánka. Jinak Sputnik já považuji za jasné proruské dezinformační médium, to je nám bylo jasno. A Petr Štěpánek by měl být tím původním člověkem, který jako první onen screen vložil. Jde o to, že Petr Štěpánek nikde nepíše, že on je tím člověkem, který ten screen udělal, ale je pravda, že nelze zatím dohledat člověka, který by ten screen dal někde před ním. Jde o to, že i nemůže být tato věc moc stará, poněvadž když si přečtete onen text, tak zjistíte, že je aktuální. Ten text se vyjadřuje momentálně k aktuální věci, která je v podstatě několik dnů stará. Takže i kdybychom se nebavili o hodinách, tak se bavíme o dnech. I tak by ten tweet nedopadl tak, jak dopadl. No, nebo respektive mohl by, ale do této doby jsem ho já osobně nikdy nezaznamenal. Pokud ho někdo už někdy viděl, v dřívější době klidně to napište, budu za to rád. Každopádně, teď se právě dostáváme do té fáze kritického myšlení. Ještě, abych byl tedy korektní, tak se našli, myslím si, že dva svědci, kteří tvrdí, že ten tweet osobně viděli, ale to je tak asi vše. To, že někdo napíše, že něco viděl, ještě nutně neznamená, že to je pravda, tím se nechci dotknout o nich lidí, jenom to beru ze svého pohledu, že nelze úplně slepě všemu důvěřovat bez nějakého důkazu. Bohužel žijeme v době naprostých dezinformací, které přicházejí jak ze strany prounijních lidí, tak ze strany těch proruských. Proto je potřeba být ostražitý a nevěřit úplně všemu, co kdo napíše. Jelikož spousta lidí si myslí, že vykonává dobro, a proto je morálně ospraveditelné tomu jejich dobru, řekněme, použít nějakou lež nebo nějakou nemorální praktiku, s čímž já se absolutně nestotožňuji. A právě proto zase říkám to kritické myšlení. Já patřím do té sociální bubliny, které naprosto tento text vyhovuje. Já bych si strašně přál, aby ten text byl pravdivý, protože by přesně ukázal to, jaký Pavel Novotný je. Naprosto by to potrhlo úplně všechno, co si člověk o něm myslí. Ale, jak říkám, ta forma kritického myšlení mi to nedovoluje, poněvadž ten tweet vykazuje mnoho známek toho, že se nejedná o pravdu. Sputnik CZ, nevím, proč furt říkám CZ, tak snad ta CZ, ta přípona tam je. Každopádně Sputnik píše, že Pavla Novotného oslovil a že ten to nevyvrátil. Jak moc je tohleto pravdivá informace, těžko říct, pokud se sám Pavel Novotný nevyjádří, aby jsme zjistili, kde pravda je nebo není. Abych to v podstatě shrnul, opravdu ten tweet jako takový vykazuje mnoho známek toho, že ho někdo sfalšoval. Já sám jsem si zkusil uložit screen, oscreenoval jsem si něco z Twitteru Pavla Novotného, zkusil jsem si to několikrát přiuložit, abych zjistil, jestli náhodou opravdu ta degradace není možná v takovéto rychlosti, a není. Nedostal jsem se ani na 1%, řekněme, té nekvality toho obrázku, který má být naprosto čerstvou záležitostí. Proto mě všechny tyto informace vedou k tomu, že si myslím, sám za sebe si myslím, že ten tweet je podvrh, že to je podvrh od někoho, kdo chce
poškodit buď Pavla Novotného jako takového, anebo řekněme tu věc kolem toho památníku padlým vojákům z Lasovovy osvobozenecké armády. Tak či onak nezdílím tedy ten názor té většiny lidí, nebo těch lidí z té mé sociální bubliny, kteří si myslí, že to je pravda a Pavlu Novotnému tam spílají do různých nelichotivých označení. Budu rád, když se to v budoucnu nějak vysvětlí. Osobně mě opravdu zajímalo, jestli je tedy pravdivý nebo není. Mám nemluvit sám za sebe, tak jsem v tuto chvíli, v tento moment přesvědčen o tom, že je to podvrh. Budu rád, když se to jednou vyjasní. Pokud si ukáže, že jsem se mýlil, je to naprosto v pořádku, protože o tom je kritické myšlení. Máme informace přijímat tak, jak nám to ukazují v podstatě důkazy, ne tak, jak my bychom si přáli, aby ten výsledek dopadl. Tedy je to v podstatě apel na vás všechny. Přijmejte informace tak, jak se nejvíce tváří, že jsou relevantní. Nepřijmejte informace tak, jak vy si přejete, aby ta pravda vyzněla. Zkuste být v tomto trošku aktivní a nezdílejte slepě všechno, co někdo na ten Facebook hodí a jenom prostě to tam dá bez jakéhokoliv infa nebo bez jakéhokoliv odkazu na nějaký původní zdroj. Buďte v tomto kritičtí a možná se potom naše společnost i někam posune a podaří se nám rozklíčovat ty lži, které přicházejí, řekněme, z Bruselu, i ty lži, které přicházejí, řekněme, z Moskvy. To je asi za mě všechno. Jak jsem řekl, ty odkazy vám naházím pod video, takže si sami můžete udělat ten názor. Budu rád, pokud se to nějakým způsobem v budoucnu rozklíčuje, když mi to napíšete, anebo klidně, když mi napíšete svůj vlastní názor, já se s vámi rád o tom pobavím. Za mě je to v tuto chvíli všechno. Mějte se krásně a víc než národ.